Vítám vás u dnešního videa a na dnešní video se strašně těším, protože budou letopisy Narnie. Klidně. Kočičko. Takže asi bychom se na to mohli vrhnout. Tak ahoj děti. Mami, já nechci tě opustit. Neboj. Války netrvají věčně. Ale trvaj. Neboj se. Luci. Ale já se, mami, bojím bez tebe. Ty to zvládneš, Petr tě ochrání. Auweis! Můj batok byl mě těžký, dal jsem si tam jako málo věcí, ale je těžký docela. Neboj se. Náš táta je ve válce, ale to neznamená, že tam budete navždy. Tak ahoj, mami. Ahoj. Petře, ochráníš všechny, že jo? Jasně, mami. Neboj se, můžeš se na mě schopelehnout. Jen aby. Zuzano, nehádejte se spolu, jasný? Ano. Edmunde. Co je, mami? Měj se dobře. Můžete nastoupit. A jen. Ahoj, mami. Pohoj. Ahoj, děti. Ahoj. Ahoj, mějte se dobře. Ahoj. Po hodině cesty. Vystupovat. Já se nemůžu dostat ven. No, počkejte na mě. Kufíku. Zůstaň. To odjíždí mašinka. Dobrý den. Dobrý den. Kytkovi? Ano, jsme Kytkovi. To nemáte být zavazadel? Ne, jenom toto. Aspoň se vejdete. Já poletím. Tak jo. Zasávka! Po dlouhé cestě děti dorazily do sídla paní s ušima a paní s ušima jim řekla, kde se můžou ubytovat na pokoji, a řekla jim pravidla. Nerušit ředitele. Být na mě hodný. Neházet si venku nožima. A tak jdeme. Tak já se sem dám kabelečku. A já jsem taky. Já jdu sem. Hej, Zuzi. Já jsem růžový postel, to není fér. Já mám sohoupat šesíč. A já mám moji oblíbenou postýlku. To je strašný. Dneska prší. Ty peřiny koušou, Zuzano. Neboj, ráno to bude lepší. Ráno. Zase ty hrozný čtvrčce. Doma to bylo lepší. Vemu si svůj kabecníček. Jdeme do obýváku. Kde je moje oblíbená kniha? Kde je moje oblíbená kniha? A, jdu si číst. Ne, já si jdu pustit rádio. Dneska zabíjí zase po druhé Německo. Už je skoro poraženo. Hej, ať nestrašíš, Luci. Po hodině a půl. Já si chci na něco hrát. Tak si budeme na něco hrát, na hádanky. Takže, je to brambora? Ne. 500 korun? Ne. 690 miliard korun? Ne, já ti tam napovědu. Milion stříkaček stříkalo na 799 zdí. Wow, teďka už fakt nevím, co to je. No, protože to je škola. Pomoc. Takže, teďka já. Po dvou hodinách. V
Nevím, co budu dělat. Třeba se schovám za zeď. Petře, zahrajem si naschovávanou. Ještě ne, ještě si přečtu jednu kapitolu. Po hodině a půl. Petře! Co je? Neskákej mi na knihu, tu pískle. Budem si hrát na schovku. 20, 30, 40, 50, 60. Tam jsem byl já. 80, 90, 20. Kam se já schovám? Třeba se. Dobrý. Musím sem. Tady je nějaká skříň. Co bych tak... Musím se schovat do ní. Dobře, tak jdu. Nebudu se přece zavírat bez skříny. To by bylo sprošťácký. A? Kde to jsem? Ten sníh. Je mi zima. Pouliční lampa a u ní se pase koník. A uprostřed lesa. To už je fakt divný. Někdo pťape. Vy mě nechcete ublížit? Ne, proč bych měl? Kdo jste? Já jsem člověk. Takže jste jakoby dcera Evina? Moje mamka se jmenuje Lily. No. A kde bydlíte? Vlastně vám to řeknu na rovinu. Takže byla jsem v pokoji a viděla jsem tam armálu. Tak jsem do ní vlezla a jsem tady. Takže Lucinko Kytková ze slavného města Armala ze světa prázdný pokoj. Nešla byste se mnou napít čaj? Jo, asi jo. Tak pojďte. Tady je můj dům, poznáte podle tohohle dřeva. Dobře. Dále tady uvidíte čtyři nohy. Za chvilku tam budeme. Nebojte, tlapky už vás mrznout nebudou. Dobře. Máte to tu krásné, děkuji, ale myslím, že už jsem se zdržela moc dlouho. To snad nebude vadit. Sedněte si tady na ten polštářek. Ten máte sušenky. Děkuju. Nechcete zahrát nějakou písničku? Jo. Ano, narnijskou. Toto je Narnie? Ano. Znáte nějakou? Ne. No, super. Aspoň nepoznáte, že hraju falešně. Kde jste? Pane Tubnusi. Pane Tubnusi, kde jste? Já vás scháním. Pane... Proč tady ležíte? Není vám něco? Nic. A co se vám stalo? No víš, já jsem strašně zlej. Proč? Jste ten nejhodnější fajnot, který ho znám. No tak to se bojím, že jich asi moc neznáte. Ne, to ne.
Víte, čarodějnice nám řekla, jaká čarodějnice? Čarodějnice Jadis. Je to zlá královna a ta ovládla zemi a ani to neví. Ani? Ňuňálku! I? Ňuňálku, jdi pryč. Ty. To je kouzelní tvor, Ňuňálek. Je moc roztomilý. To by se dalo říct, no. Takže pustím vás domů. Ale proč jste teda ležel na zemi? Ona, čarodejnice a královna, já říkám jeden člověk, jo? Takže čarodejnice dala zákon, že všichni, když najdou dceru Evinu nebo syna Adamovu, tak mají přinést na zámek a dostanou odměnu. Ale jestli toto nesplní, tak... Nechci to říkat. Zmrazí. Nic, zavedu vás domů. I stromy tu mají uši. Některé stromy jsou i na čarodejnici straně. Můžou nás polepit. A tyhle ty? Nevím, jaký jsou na čarodejnici straně. Musíme, ale raději bych šel být vámi. Trefíte už odtud? Jasně. Když jsem tam byla hodinu a půl. Dvacet, třicet, čtyřicet, padesát, šedesát, sedmdesát. Jsem zpátky, nic mi není, jsem zpátky. Všechno je v pořádku. Hele, tak říkal jste, že hrajem na skovku. Tak, Luci, ale to vás nezajímá, že jsem byla takovou dobu pryč? Když hrajem na skovku, to je normální, že máš se schovat. Ale já jsem byla v kouzelní zemi, v Narnii. Je to v armáře, zavřený ve prázdném pokoji. Byl tam Faun a on mě pozval na kafe a bylo to strašně dobrý. Ukaž nám tu skříň. Jdeme. Už hrajem na kovku? Ne, jdeme ukouknout tu její skříň. Nic tam není, Lucko. Ty blázníš. Fakt tam nic není, Lucko. Ale ono to tam bylo. Neba taká. Au. Ale ono tam fakt něco bylo. Já jsem fakt byla v té říši. Nebyla, hele. Mně to patí. Mně z toho noc patí hlavička. Zuzko, jdeme si promluvit s panem mistrem. Ano. Dobrý den. Dobrý den. Naše Lucka z ničeho nic se začala stěžovat a my nevíme, co si počít. Říká, že ve prázdném pokoji v armáře našla nějakou říši. No a vy jí nevěříte? Ne. Co vás v té škole učí? No, proč bychom jí jako měli věřit? Ale že často. Ne. Tak logicky byste jí měli věřit. No, tak my jí teda budeme věřit, jak myslíte. Nasledanou. Pojď, Zuzano. S ustelem ti, Lucko. A já jdu do svý růžový, nehezký postýlky. A já mám svoji metrní takovou. Ona to snad zavřela. Já to... Tato celá... Ale snad... Ale to je taková uliční lampa. Je to docela hezké. Já bych to... Lucka snad s tím měla pravdu.
jde nám tu host. Nepoznáváš královnu Jadis? Ne, ještě někdy jsme se neviděli. O, tak takhle ty na mě. Chudinko. Jdeme ho zavřít. O, ty jsi člověk. Pojď sednout. Nechtěl bys, nepřál bys si něco? Abych byl větší. O, já myslím něco k jídlu. Přál bych si něco sladkého. Nechceš něco k pití, třeba sladký čaj? Ano, to bych si moc rád dal. Tak chtěl bys ještě něco k jídlu? Ano. Tady máš turecký med. Mohl bych ještě je trochu toho tureckého medu. Když přivedeš své sestry a bratry. Ano? Ano. Dobře. Tak ahoj. Jedem. Konečně mám nějakýho společníka, který by mi přinesl člověky. Konec první části. Ahoj!